Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas u dalšího modelu zbraně značky Crosman. Značku Crosman určitě u nás všichni velice dobře znáte, protože ji máme v naší nabídce již snad 10 let a značka Crosman je na trhu už spousty let. Myslím si, že možná jsem ani nebyl na světě, kdy už existovala značka Crosman. Jedná se o americkou značku, která většinu svých výrobků ale vyrábí v Číně. Omlouvám se, v průběhu videa asi trošku uslyšíte víc ozvěny, protože natáčíme v nové hale, která je ještě nevybavená, ale doufám, že to na kvalitu toho, abyste mi dobře rozuměli, nebude mít vliv. Takže zpátky k té pistoli, nebo za mě je to vlastně zbraň, která vychází z původní pistole 2240, která je na trhu už opravdu pěknou řádku let. A co udělal Crosman? Dal nové označení, dal jí označení 2250, dal jí delší hlaveň, která má 370 mm, dal jí pěknou prodlouženou polymerovou pažbičku a najednou už z toho není pistole, ale je z toho v podstatě dlouhá zbraň, která pěkně padne do ramene a dá se i pěkně zalícit. Jak jsme zvyklí u této zbraně, už jak byla pistolí vlastně u toho modelu 2240, tak ta pažbička není vyráběna z toho tvrdého, křehkého plastu, který má tendenci křupat, ale je opravdu vyrobena z plného plastu, ten je velice robustní a v podstatě se nijak nepruží, nedá se zkroutit. Celá ta pistole je poháněna na CO2 plyn, takže zase zopakuju, jak už říkám v každém videu, ale je dobré si to zopakovat, ten CO2 plyn je mrazící a není ideální pro gumové okroužky, takže opravdu často používejte buď olejové CO2 bombičky, anebo si zakápněte obyčejnou bombičku silikonovým olejem a ten olej vlastně vždycky promaže ty okroužky a vnitřní mechanismy té dané pistole. Co mě překvapuje u této zbraně je její váha. Váha je kolem 1,5 kg, což je opravdu neskutečné. Je to lehoučké, můžou s tím střílet pod vaším dozorem děti, ale samozřejmě i vy. Ta zbraň dokáže střílet nebo je určená ke střelbě diabolkama. Vždycky se natáhne do zadní polohy, vloží se diabolka a zase se ten vlastně páčka uzavře. Zde v oblasti spoušťového mechanismu je pojistka, takže můžu teďka na prázdno vystřelím. Je to bez bombičky, takže víme, že to není nabité, ta zbraň pořádně nevystřelí. Umístění té pojistky je dobrý, funguje na zamáčknutí, to znamená, nijak vás to neobtěžuje. Není podle mě automatická, ještě si to vyzkoušíme, není automatická, to znamená, i při natažení zůstává v poloze odjištěno, vy musíte manuálně zajistit a teďka vlastně spoušť nejde zprovoznit. Je to klasická pojistka, která tam musí být a pro mě je opravdu plusem to, že to není automatická pojistka. Vždycky mě štve, když při každém vlastně natažení vám ta pojistka zajede do polohy safe. Já to chápu, že to je bezpečnější, ale uživatelsky je to takové nasírací, abych tak řekl. Jo? Takže to já vítám. Pak tu jsou takzvané průhledové mířidla, to znamená, vy to na kameře neuvidíte, ale zde je otvor, takzvaný průhled, kterým se budete dívat potom na světlovodné mířidlo, to znamená průhledové hledí. Já jsem to asi na začátku řekl opačně, ale chyby se stávají, takže zde máme hledí, zde máme mířidlo. V přední části je vlastně umístěna krytka a zde se do takového tubusu podhlavní. Trošku to jde vždycky, než se to vychodí, je to přece jenom kov na kov, takže vždycky to trvá, než se to vyšroubuje. Takže je to klasická krytka, kterou vyndáte, dáte tam bombičku vlastně hrdlem dolů a potom tu krytku našroubujete. Co mi trošku vadí u této zbraně, nebo jak bych řekl, že má ty nevýhody, je určitě takové to nepohodlné šroubování té krytky a ten závěr, kdy už to narazí na bombičku a vy potřebujete trošku více dotáhnout, tak se obávám, že prsty nezvládnete, proto je zde výřez vlastně na šroubovák nebo na nějakou minci. Mohli tohle vymyslet trošku uživatelsky
přívětivější, mohlo to být přívětivější prostě uživatelsky, ale asi si na to zvyknete. Zase jedna bombička bude nebo jednu bombičku použijete k 40 až 50 výstřelům, to znamená, nebudete ji měnit tak často a nebude vás ta krytka, to šroubování prostě tak často otravovat. Vyzkoušíme si, jestli to opravdu dá, ten počet výstřelů, který výrobce promuje u této zbraně. Nebudeme si zkoušet přesnost, protože zase je to zbraň spíše na hobby střelbu na zahradu do 7,5 joulů, takže spíš vám řeknu dojmy z té střelby, jak se to dobře nabíjí a jestli to opravdu dá těch 40 až 50 výstřelů, co je pro mě zásadní. Já bych u toho vyzvedl váhu, lehkou ovladatelnost, ta zbraň je prostě strašně jednoduchá, takže já nevěřím, že se na té zbraní něco časem pokazí. Víme, že ty 2240 jsou na trhu dlouho, lidi jsou s tím spokojení a je to taková, když to řeknu, americká Slavie, ale Slavie byla lamačka, já vím, že to je úplně jiný systém, ale prostě ta výdrž té zbraně je opravdu neuvěřitelná. Crossman dává do balení ještě puškohled. Za mě je to spíše k vyhození, protože je to taková, já tomu říkám propiska, přes kterou se stejnak nedá nic vidět a na instalaci na tu danou zbraň potřebujete ještě si dokoupit speciální montáž, která taky není úplně levná. Takže já osobně bych to používal určitě bez puškohledu, pouze přes ty klasické hledí a mířidla. Jo? Tak pojďme se podívat na střelbu. Takže nyní stojím na střelnici s takovou puškopistolí, s Crossmanem 2250. Všechny věci, technické informace a tak dále už jsem vám říkal na začátku tohoto videa, takže nainstalovali jsme si CO2 bombičku zde v přední části. Jediné, co už jsem říkal, zdá se mi to nepohodlné, prostě já jsem musel použít velký šroubovák na dotažení toho krytu, který vlastně zapříčiní to, že se vám ta bombička napíchne a že ta zbraň je funkční. Dá se to vyřešit asi i šikovněji, na druhou stranu zase zde si můžete být jistí, že ono to vydrží, prostě je to nějaká ocelová krytka, která se jenom zašroubuje pořádně. Tak pojďme si vyzkoušet střelbu. Jedná se o jednorannou zbraň, to znamená, pokaždé musíte vždycky nabít tu páku do zadní pozice, dát diabolku, protože to má drážkovanou hlaveň, takže už je to určené na nějaké přesnější střílení a můžeme vystřelit. Ústěvá rychlost je zde 143, teďka nám tam skočil error, ale předchozí výstřely byly vždycky 143. Ono někdy do toho prostě foukne ten CO2 plyn a nedá se to úplně přesně změřit. Zkusíme další výstřel. Teď to zase nevyšlo. Já to zkusím dát do nižší polohy. Uvidíme, jestli to něco změří. 138, říkám, těch 143, 138, je to klasika, prostě na tu CO2 bombičku nedáte vlastně víc výstřelů, nebo větší ústěvou rychlost. Já zkusím nastřílet nějaký lepší soustřel. Tak pojďme, zkusíme to z ruky, ať nestřílíme přes chrono. To nabíjení je pohodlné, tam je dost prostoru na vkládání té diabolky, takže s tím žádný problém není, vždycky akorát zatáhnete dozadu. Naopak tím, že tam musíte pokaždé tu diabolku vložit, což se mi teď povedlo ji tam vložit obráceně, ale já ji dám správně, tak vás to donutí mířit a prostě spíš je to už na nějakou lehkou sportovní střelbu. Jo, ta CO2 bombička určitě vystačí na nějakých 40 výstřelů.
Tak. A to přebítí vlastně vždycky jenom dáte do zadní polohy. No. Tak, pojďme se podívat na terč. Takže co bych řekl závěrem o této pistoli nebo krátké pušce, nebo jak to nazvat, já bych to nazýval spíše sportovní pistolí s přídavnou pažbičkou. Je to vlastně ten model 2250 a zkoušeli jsme střílet na přesnost. Je to pořád CO2 pistole, takže bych doporučoval tuto pistoli na vzdálenosti 10 až 15 metrů. Já jsem to zkoušel, nebo ten nastřílený terč, který vám ukážeme tady ve videu, je nastřílený na těch 10 metrů s oporou, ale bez optiky, to znamená jenom s mířidly, světlovodnými mířidly. Vidíte, že se s tou zbraní dá nastřílet opravdu pěkný výsledek. Je to tím, že už to má delší hlaveň, jo, protože pistole klasické by měly hlaveň jenom takovou. Vidíte, že ta délka je minimálně dvojnásobná. Je to jednoranná pistole, to znamená, nedochází k deformaci těch diabolek, po případě broků v zásobníku. Je na diabolky, to už taky vám dává nějakou přesnost. A zase, jiná přesnost bude, když budete střílet s diabolkami Gamo nebo Crossman, a nebo zvolíte drahší variantu, pardon, a to jsou diabolky ESB. Tam opravdu jak olovo, tak tvar, tak prostě všechno, co ovlivňuje přesnost té střelby, je na té maximální výši. Já mám tyto zbraně od Crossmanu velice rád, protože se vyrábí už dlouhou dobu, jsou odzkoušené, jedná se opravdu o neporuchové pistole a za mě v té cenové relaci jedna z nejlepších voleb na trhu, a pokud nechcete prostě pro zábavu na plechovky COčko na broky, ale chcete něco přesnějšího na diabolky, tak toto by byla moje jednoznačná volba.